Takže zdravím vás po přesně 12 dnech, jestli se nemýlím, ze země zaslíbené, kde náhodou ještě je snužka. Nespěchej, Petře, pomalu, užij si to, tu snužku. Je k večeru, takže znova ty včely přinášejí. To tak bývá během dne, trošku pofukoval větřík, takže to nebylo zrovna úplně nejlepší na všech stanovištích. Dneska jsme dělali v lese Veždánickém uprostřed včely na maso takzvaně, to znamená, že jsme Landstrotum dávali druhou, třetí 285-kovou bednu těm, kterým se budou z nich dělat oddělky. No a potom jsme dělali dvě jižní stanoviště, Znojemsko a tady Zemi zaslíbenou, s tím, že opravdu jsem tu opravdu nadšený, přiznám se. Ujeli jsme první včelstvo, tak to nám řeklo, že jsem ještě nevěděl, když jsem sem přišel minule, co je tu za situaci. A člověk vlastně je potřeba, aby žil s těma včelama. Aby opravdu jako se vžil do té situace, co teda mají jako za lubem, co teda jako dělají. A ty první se vyrojili. Tady máme první vyrojený, nebudeme nic zatajovat, prostě se přiznám, tyhle jsou tady prostě tyto. Tam jsem prostě ještě ani nehledal totiž ty matečníky, jo. Když jsem to byl minule s těma klukama v pátek, že jo, a dneska je středa, takže je to od pátku do pátku by bylo 7, 8, 9, 10, 11, 12 týden. Včelstvo číslo 2 je v té fázi, když tady zabere Petr tady přesto, je v té fázi, že prosím vás poprvé začnu nevracet nástavky. Tohle se totiž vracet nedá. To se prostě, tohle by bylo potřeba dát nad výklus. Tohle jsou nízký, vysoký, nízký, prostě plný, totálně plný medu. Takže začínáme tím, že dodělám to otáčení těch plodisk na teplou stavbu a ta komora. A teďka, tak jak jsem to popisoval, možná na kurzu, nebo nevím teď kde, je to, že polštář je jediný, co jim zůstává. Protože polštář je jejich, jednak tam mají zbytek plodu, o to by nešlo, ale mají tam vůči tomu svýmu plodišti to svý překladiště. Jo, já zkusím si dát takhle, třeba to bude nahrávat dobře. Doufám, já mám teda sice i, mě se na vás blbě kouká, jo, když to řeknu takhle upřímně. Takže doufám, že to bude nahrávat hezky. Já si podám tu šňůrku a mezi tím si jenom povíme, že je potřeba vnímat vlastně, co ty včely dělají a za druhé vnímat ty jejich potřeby, co budou následovat. Ne to, co v současné době jako ty včely tam vyžadují, nebo si myslíme, že by bylo dobré, tak to není až tak ono. Takže tady víme, že u těch prvních 10 jsem to, jako kdyby tady byl po těch 20 dnech a podobně a měla by tu být velká rojovka. Jo, nestydím se za to, že těchhle 10 včelstev, zaplať pánu bohu, jediný, zase se můžu pochlubit, jediný na celých těch 800 včelstev mám jako kdyby nezvládnutý, protože jsem tu přišel pozdě. Jeden výsledek je jedny vyrojený. Pojďme tedy na další, protože co si tady ukážeme? Připomínkování, který máte ohledně stavby mezistěn na vrchu. Ty mezistěny na vrchu opravdu ty včely staví blbě. Když je nepotřebují. To znamená, že tady teprve začínají nalízat, protože veškerá stavba těch včelstev probíhá zde. Ten záběr musí být úžasný. Uvědomme si, že vlastně oni nosí med od spodu. Takže oni nebudou stavět jako od vrchu, že my jsme jim tam dali mezistěny a stavbu a oni přece mají nosit do toho díla, tak jak to připomínkovali na komentářích, a že jim to na vrchu nestaví a proto to prokládají souše a mezistěny okolo. Ano, uspíší se tím ta stavba. Takže otázka vždycky zní té stavby těch nízkých medníků nebo vůbec medníků na vrchu zní, mám dostatek díla, mám nízký, vysoký souší, takže na 30 kg medu tady mám souše, takže až je zanosíme,
pak teprve ti budeme stavět ty mezi stěny, co máš na vrchu. Ta stavba se odehrává v těchto nástavcích, protože místo 10 je jich tady 9 a z těch 9 tady tahle přestavba celá, to jsou prostě plný, totálně plný nástavky. Totálně. Totálně plný. Tohle všechno je to, čemu já říkám ta stavba. Tady se mě ty moje včely vyřádí. Kdybych samozřejmě toho díla měl málo, měl třeba jenom ty dva nízký, no tak už od třetího bych začínal s těma třema soušema uprostřed a mezi stěnama na boku. Tak, jak jsme to měli na kurzech. Měli jste tam 3 varianty na kurzech, jak stavět mezi stěny víc, míň v těch mednicích a teď si to probíráme. Takže tady je jedna z variant, že to dával jsem, mám díla dost, dával jsem až na vrch a uvidíme u dalších, jestli se nám chytili. A teďka, omlouvám se, ale prostě to nebudu trhat dvakrát. Petr dneska taky už se mu moc nechce, povídal, takže jdeme bokem. A ještě, co chci tady sdělit, nízké nástavky všechny začneme vyrábět s těmato úchopama. Vyzkoušel jsem si je já, mluvil jsem na nich taky na minulém YouTube, nebo na jednom z minulých YouTube, že je to pro mě na tu apigineu, na ty packy, na ty jeřábky, protože to netrefíte přesně a tak dále. Ale nicméně se to za to tak skvěle bere a ty 17 to 100% unese, že prostě tohle má 25 kilo. To je plný. Tohle, další, jo, prostě to je zavíčkovaný. To je prostě plný. Jo, to je prostě plný. Letos toho medu bude má mraky. Jo, bude. To je prostě plný. To je všechno plný. Jo? Což věřím, že nepovede některé blázny k tomu, že něco, co se dá skladovat, budou znovu prodávat za 150 korun a podobně. Nevím, jestli nechodí na čerpací stanice, anebo jestli neví, že ta elektrika bude dražší. Takže my zůstáváme a držíme se na těch cenách, které máme. Takhle je můj závěr. Znova zpět sem, Petře. Vidíte tady tu přestavěnost, tady už jsou ty 23 loučky a tady prosím vás, když si to uvědomíte, tak oni tady vystavili třetinu plástu navíc. Na každém plástu třetinu plástu navíc. Takže prostě není co řešit. Můžeme dál, Petře? Takže přesunujeme, jenom to tady odhodíme. Jo, a ten polštář, ten je jediný, co si necháme bokem vlastně. A já si blokuji jeden kozlík, takže v autě mám ještě jeden kozlík, to je v pohodě. Tak, co jsem chtěl říct, tady navrch vlastně dám ten polštář, ten nástavek s těma nedostavěnýma mezi stěnama a oni do něho vlezou a prostě budou na pohodu. Tak, jdeme do toho plodiště. Tady máme už zatím po staru a tady by to mělo být nově. Tady jsou 4 plus 1. Takže tady vidíme, že tyhle byly ty zlobivý. Kdo si pamatuje minulý YouTube, tak tady jsem říkal, že ty zloběj a dáme je na teplou stavbu. Takže maj slepej matečník a i s kašičkou. Jo, maj slepej matečník a i s kašičkou. Jdeme otřepávat. A opravdu tady se schýlím k té kontrole, že jim nějaký ten matečníček zruším a doufám, že samozřejmě všechny. Byť na kurzech přednáším, že většinou zrušíte všechny matečníky přesně o jeden méně, než tam bylo ve skutečnosti. Proč mají 4 plásty jenom? Je to dané výpočtem, který provedl pan Sealy, který jsem já použil a o kterém jsme si povídali na kurzech. Takže matečníky tady máme a nedivím se teda tady tomuto včelstvu. Jo, ale myslím si, že to zvládneme s něma, tak jak jsem si kladl tu otázku. Tady máme ten trubčí plást, je snužka, cáká to úplně totálně a opravdu jsou v rojivce, jsou to krásné trubčí plásty. My s něma máme letos velké záměry, takže jsou to krásné trubčí plásty a vidíte, že vám hlásí, my se chceme rojit, sedláčku, jo, my se chceme rojit, jo, byť ta stavba je do špinava, protože drtivou většinu stavby mají na vrchu, jo, tak se hlásí, že se budou rojit. Takže plásty odložíme do našeho sběrného a dáme znova další, ale tentokrát
si ho dáme dopředu, tak jak je už náš standard, aby jsme to měli na stejném místě, to je na prvním. Za druhé, tady vzadu mohou být nějaké zásobní plásty, které tady na tomto stanovišti jsem moc neskoušel, ale zase jsem je zkoušel teďka na mnoha dalších stanovištích. Zase vracím zpátky, toť vše, a vracím ten jejich polštář, protože ten polštář má otevřený očko. Takže to je další důvod, proč já vlastně ty polštáře neprohazuji. No a tady, parádička. Takže tady na těch dalších už hezky vidíte, jak najíždí do toho horního nádstavku. Takže tady už krásně najíždí, krásně ho přestavují. Já to hnedka přiblížím i zde vedle. Dáme si ho bokem, tady takhle, jo. Takže už do něho krásně najíždí, krásně prostavují nebo vystavují. Takže opravdu bílunce, pozor trošičku, takhle bílunce krásně jdou. A jedou od spodu, to je taky taková zvláštnost, kterou známe hodně z optimalizovaného včelaření. Takže odložíme si to jenom. A znova už přehazuju. Tohle jsou prostě, jako pokud bychom měli v provozu medárnu, tak už dáváme výkluzy. Jo, to je prostě plný. Je prostě plný. Podle mě takový krásný víčkování. Jenom takový milučký, nemoc velký. Tady máme druhý. Takže mají tu 1,5, de facto dvě bedny plný. Takže tady na tu 1,5 dáme jejich mezi stěny, které jedou, a dáme ještě další mezi stěny. Už se mě sem, vzhledem k tomu, že ta snůžka, přece jenom ta řepka tady jako kdyby končí, už tady nebylo nějakých zázračných 6-7 kg, jak na některých jiných teďka vysočinových stanovištích kolem těch 400-500 metrů. Dneska největší snužky z řepky. Tady ta Jižní Morava už to má za sebou. Tady už jsme opravdu na těch znova 3-4 kilogramech. Jo. Řepka dokvétá a proto vlastně tady už nejdu na nějaký extrémní rozšiřování, ono než to doberou. Ale když se podíváte zpátky, když Petr odstoupí, tak prostě tahle bedna a půlka téhle z té, prostě 10, 15, 20 je akorát tady na tu řepku. Jo? Tak, pojďme sem. Tady jsme jeli na 3+2=5. Podívejme se, jak se chytli na té vložené mezistěně. Super. Perfektní ukázka, jak to bylo provedený na hovno. Opakuju, na hovno. Mezistěny se v optimalizovaném plodišti do plodiště ve snůžce nevkládají. Matka to nemá šanci zvládnout, nebo to tam nezvládá, nebo prostě nevím. Zkrátka se to nedělá. Jo, takže já jsem si to tu vyzkoušel u těch 10 včelstev. Jo. Dával jsem to tady, pak už jsem jel jiným způsobem. Jo, ale je to blbost. Jo. Teď jim zůstávají ty 4. To byl ten pátej totiž. Já jsem osem tam, samozřejmě tady bude matečníků jako hnoje. To vám jako garantuju. Protože už to nejsou ty 4 sílího. On neříkal 4, on říkal jenom počet. Počet. A tady nám nezbývá nic jiného, než po těch 12 dnech opravdu ty matečníky tady vylámat. Tak, protože ta matka to neobsadí, a to říkám, ten síly říkal jenom ty 4, ten měl vypočítané jenom ty 4 bez toho stavebního, jo, ten stavební je tam takovej můj výmysl, jo, když to řeknu úplně upřímně, jo, všechno. Hej, tohle není na YouTube, to je na podrobný probrání, na podrobný vysvětlení, na prodiskutování, na hledání příčin a souvislostí. Četli jsme si z jeho výzkumu, z apidologie, jo, je to celý, je to 6, 7, 8 stránkový elaborát, jo, takže ten jsme si četli, tam jsme si povídali všechno, co on tam zjistil, na základě jakých výzkumů,
Jo, bylo to velmi, velmi zajímavé. Jo, a z toho vyplynulo ty čísla, které jsou. Takže máme tady krásně lehce zavíčkovaný trubčí plás, kde nám zase říkají, jako kluku, to jako ne, ty bys jako tady měl chodit častějc a dřív. Takže dáme bokem, vyměníme za další stavební a už si to poskládáme, jak to má být. To znamená 4 plus 1. Tady taky byly minulé matečníky, takže po těch 12 dnech, když se tam člověk dostane, tak de facto ta ušlechtilá žlutá kraňka to zvládá se nevyrojit. Většinou teda. No, viděli jste, že jedny se nám vyrojily. A pak přejdeme na tu další skupinu a povíme si něco tam. Takže přenáším střechu. Fajn. Teďka se podíváme, jak nám tady už do toho taky tak nějak lezou. Tak nějak, ne moc, ale zlehka. Zlehka, zlehinka. Teprve začínají. Položíme si sem zatím. No a tady opět to jenom proházíme, protože nemám sílu to dávat tam a zpátky. A kdo se bojí, ať to nedělá. Tyhle nejsou tak silné. Tyhle jsou o něco slabší. Taky nemají. Pozor, tady mají otevřený nádstavek, takže já si jdu hnedka pro ucpávku tady do kyblika. A ať se to pak nezapomene, když se budou dávat výkluzy. To by bylo hodně špatně. Takže takhle. No, tady jsou prostě na pohodu. No, on tady totiž, aha, já už to chápu. On tady totiž byly očka otevírány až pozdějc a někdo nedal první polštář správně. Takže proto byl otevřený očko v druhém nástavku. Tak, tady my neměli mít rojovku, ty jsme nechávali normálně, uvidíme. Oni nám to řeknou. Otočíme si to, taky se v tom lépe pracuje. Když to řeknu hloupě, tak na té teple se na tom lépe pracuje. Lépe se to přehrabuje. Dávám si to tak, aby byl ten trubčí dopředu, že ten budeme každopádně oklepávat. Je takový prázdnej, není na něm dokonce žádná miska, takže už to je prvním znakem toho, jak jsem říkal, že se budeme číst z těch stavebních rámků, tak de facto snad se dostaneme do toho, že prostě je tam miska, není tam miska, mám tam chodit, nemám tam chodit. To by bylo takový jako ideální, jo? Což asi teda nebude fungovat úplně přesně, ale hodně nám ty stavební rámky povědí. Napřed jenom takhle zlehka, no ale je to tak, jo. Je to tak, jeden klidnej, jo, jenomže tady si všimněte, tady už byla ta konstelace 4 plus něco, 4 plus stavební. Jo, tohle, to jsou slepý bačkurky, to nemá cenu. Nemá cenu dál prohlížet. Jdeme na další a jakmile zase něco tady bude zajímavého, tak vám něco natočíme. Ale už máme přece jenom 17. hodinu. Petr jako praktikant taky má doma pár dětí. Potřebuje je domů nějak rozumně. Takže budeme chviličku pracovat. A jakmile zase budou zajímavá včelstva, tak vám natočíme další díl.